Myslím, že jdou hezky, hezky. Sakra fixus. Dobrý. Právě nastal čas jezdit. Vítejte v dalším díle Bike O'Clock. Dneska jsme na Kopřivné Bike Parku a máme za sebou nějaký dvě mladý pušky. O co dneska půjde? Dneska půjde o to, že jsme se spojili s našima kamarádama Fildou a Kubou, což jsou desetiletí borci. Zdar, hoši. Kluci jsou dvojčata a jsou to extrémně šikovní bajkeři, kteří jezdí street trial, jezdí XCčko, jezdí enduro, jezdí bike parky a my jsme se rozhodli, že se s nima potkáme a zajezdíme, protože s nima máme neustále kontakt v našem projektu Bikeademy, kde vlastně dáváme rady i pomocí videotutoriálu, i pomocí našich zkušeností všem našim členům. Kluci jsou řádní členové a velice pracovití a ten progres je neskutečný. Zdravíme taťku Marťase, čau čau. Nazdar, nazdar. Marťas vlastně jakožto správnej táta tak kluky podporuje a jak jsem říkal, ten progres u kluků jde vidět každým dnem, týdnem. Hoši, na čem vy jezdíte? Ukažte rakety. Tady tyhle kaňony jsou to dvě úplně stejný kola. A obrovský respekt tátovi za to, že kluky podporuje a rozhodně si myslím, že tady rostou velký dvě naděje. A ten styl, až uvidíte za chvíli, až pojedeme, tak to nebudete chápat, že jezdíme s desetiletýma borcama. Já myslím, že není na co čekat a jdem na kopec. Borci, takže jsme na startu, za chvilku bude pršet, takže musíme letět. My jedeme s Kubou vepředu a vy se nás držte. Tak dámej, můžeš chvíli. Tak jo, tak to jdem rozjet. Už jsme za klukama jednu jít vyjeli a musím teda říct, že jedou jako dobrý pecky. Hopla. Já se teďka držím Fildy, Damek s Kubou jedou vepředu a borci už to začínají roztápět. Tady tenhle ten velký skok jako nic, to je krutý. Na to jako, že jim je 10, že jsou to v podstatě v uvozovkách takový párátka, tak jako mám pocit, jak kdybych jel úplně za normálním jako riderem takovýhle polety. A kluci valej, jo. Tupnem. Vlastně. Yes. Dobrej vlakomil. Yes, boys. Tak jak se jelo za ekipou Draku? Dobře, dobře. Kluci jezdí fakt jako perfektně. Mm-hmm. Jsem až překvapený, jako co tady vidím, protože mm-hmm. na 10 let, tím, že jsou dvojčata, mají oba dva 10 let, mm-hmm. ještě jim nepřišla taková ta jako raw síla a stejně posílají takovýhle mm-hmm. velký věci, takže hustý. Oni už jsou tamhle, koukám, samozřejmě nahypovaní, už běželi navrch. Motivace nechybí a teďka je čeká tady ta pasáž s tou lavicí, kde jsou dvě varianty, oni mm-hmm. zatím jezdili jenom tu menší. A Filda má teďka v plánu dát i tu pravou, tu větší, tak jsou na to zvědavý. Mega. Půjdu tak si tam stoupnout, natočím je a pojď si s něma. Jdem na věc. Máme tady tu lavici, kterou kluci teďka pojedou. Pravá varianta je tady ta koplejší, je to už poměrně jako dlouhej skok. Takže kluci se rozhodli, že teda pojedou oba dva tu větší variantu. Taťka Marťa z toho má hodně velkou radost. A uvidíme, jak se jim zadaří. Kdo jede první? Asi Fielda. Yes, pěkně, Kuba, pěkně, dobře, kluci. Posílačka, sklopky, yes. Damek se sem nějak zapomněl natočit. Jo, borci, jako má bez kompromisu. Kluci, když nás tady, jakoby, když jsme jeli první jízdu, tak skočili Damexovi málem na záda do highsideru a Kuba to tam nějak tak jako ustál. Protože kluci mají tady naježděnou takovou zkratku, já jsem ji neznal. Tady tuhle, já jsem kroužil klopky a borci skáčou z jedné klopky do druhé, takže to nám hnedka teďka rovnou můžou i ukázat. Jo. A je pravda, že ta první rozjížděcí jízda, tak jsem málem vyfasoval Kubu na krk. Za krk. Dobře, přesně. To dopadlo. Borci, pojďte nám ukázat tady tu vaši feature. Okay. Projížděčka klopky, druhá klopka, aťka bude výskok z klopky. Hopla, jeden, druhej, pěkně, z klopky do klopky. Nádhera. Je srandovní, jak oni jsou malí jako a jak na tom kole, tak jako vlajou, ale pod kontrolou, že? A já jsem ještě říkal, že největší úlet, že oni jsou tady poprvé a od včerejška. Všechno naskákali. Hustý. Tak asi jedem. Borci, jsem pro se jet schovat. Jdem se schovat. Dalej. Zkusíme nový airbag? Jo. Dobře. Je tady nový airbag nainstalovaný, zrovna od včerejška bych řekl.
tak bychom ho mohli otestovat. No jinak je to tady moc fajn. Tradičně Kopřivná nabízí super poježdění. Ondřej splipuje. Ježiši! Co se tady dělo, ty vole? Ježiši! To je dobrá skluzavka. Ty krása. Tak trochu to dává smysl, no. Nedošlo mě, proč jsem přemýšlel, jestli se může skákat do mokrýho bagu, jestli to není něco proti pravidlům, a pak mě došlo, že asi není, akorát mě nedošlo, že je gumovej, takže to klouže jako svým. Je to proti pravidlům fyziky. A byla to sranda, teďka trošku prší, nebo trošku dost prší, takže... Dívej, kdo tam kouká. Takže si dáváme... Takže si dáváme pauzu, dáme kafe a uvidíme, jestli zvládneme ještě nějaký další dny, doufám, že jo? Snad. Tak borci, teďka máme před sebou ten dropík. Jakou pojedete variantu, kluci? Větší. Bezváň, větší! Ne, větší, ještě ti málem dal liskanec, větší. Jak se můžeš takhle ptát? No tak super, tohle, ten drop není úplně malej a já si tam teda jdu stoupnout, za ním jsou pak tři lavice. Jo, jo. Tak myslím, že v jednom závěru to dokážu pobrat všechno. Dáme vláček zase. Jo, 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 dejte vláček, dobře, kluci. Kluci už jedou, hezky. Hezky. Ondřis. Wow, dobrá palba. Aha. Kluci asi jedou. Jo. S Damexem ve vláčku. Šálování, pěkně. Tejblík. Jeden, wow, druhej. Branka. Jistě. Kubo, teďka ti to Damex málem vrátil, že ti skočil nazad. Je u ledy, že jezdíš za těmahle dvouma desetiletýma rakeťákama, tak já mám pocit, kdybych jenom je za dospělým prostě bikerem. Je tam ta rychlost, ten airtime. Všechna, celá ta flow tím trailem, to je prostě, když jezdíš doma je za hotovým riderem, úlet. Mazec. Strašně zábavný na to koukat. Teďka uvidíme, jak jsou borci zvyklí jezdit za sebou, tohle mají najetý, takže kluci, je to vaše. Okay. Doufám, že nám neujedete určitě. Uhej. Javol. Tak vypadá to, že Fila jede. Pěkně seat grab, hezký. Kuba. Dobrý, trošku přepal, že? Domex. Hopla. Sakra, fix. Dobrý. Zapte mě někdo. Tak. Damex, opla, bar spin. Nemohlo to být na poprvé, že ne? Tak slezli jsme si tady k dirdzile. Kluci jsou nahoře na startu. Včera tady v rámci jejich ježdění tak si dali první tři skoky. Na ten čtvrtý, ten nejdelší, tak vlastně s taťkou se domluvili, že to ani nemusí jako dělat, protože oni by to dali, ale není potřeba to vždycky šponovat hnedka do nejvyšší. Při první návštěvě. Oni jsou tady poprvé v životě na Kopřivné. Takže nám teďka ukážou, jak si zaskáču tady na těch prvních třech nebo kolika skocích. Jo, jo. A jsem zvědavej, no, protože tady už ty kopny jsou trošku jako větší, ale kluci mají tak super techniku, že věřím, že to bude samozřejmě bez problémů. Jo, uvidíme, jako fandím jim. Jsou hustí, protože ty skoky samozřejmě už nejsou úplně nejmenší, ale kluci si do toho věřej, takže... Jo, jo. Pojď si. Takže jde první Filda. Filda, Dirdzila. Yes. Ty bláho, druhej skok, obrovský, uhu. Pěkně. Normálně bez hnutí brvou prostě. Ne? Jako je krásný vidět, jak oni nehaluzí, že prostě jako jedou dost na jistotu, což je hrozně hezký. To je úled, no. To je... Kubo, jdeš ty taky? Jo. Jdeš.
Jo. Já, ide i styl, ne? Mega. Já si myslím, že oni by zasloužili jako bachovku tady. To je dobrý nápad, takže bachovka na Dirdzile. Jo, jo, jo. Si dali bachovku libovou. Jako mega, jako ten styl je ve úlet. Stylu, pěkně. Připomínám, 10 let, to je prostě mazec, no. Tak jdem si to tady taky prolítnout. Jo, my jsme na Dirdzile po dlouhé době, nebo já jsem tady od otvíračky vlastně nebyl. Aha. Takže by mě zajímalo, jak to jako jede a můžeme si tady chvilku ještě i zaskákat. Když se blíží. Silačka, pojď si. Wow. Dobrý airtime. Pojď, pojď. Tak uvidíme, jak to... Jo, hezky. Co, hoši, dobrý? Kluci tady orodujou za to, že by to hrozně chtěli zkusit ten skok, ale starší garda s náma jsme rozhodli, že to nemá cenu hrotit, takže kluci budete si muset ještě chvíli počkat. Smutný, bohužel. Těším se, až si semka přijedeme solo, jenom kvůli téhleté lajně, až si tady pořádně pak někdy zaskáčeme. Tak já jsem se tady šoupil ke konci téhleté tratě, je tady závěrečný drop, který docela popravdě hrozí, když to člověk jede, tak už je to nějaká děura, plus tam není žádný propojovátko, takže je to jako přísný takový drop gap. Vrci už jedou. Jo. Ein drop, bitte! Je. Dnešní ježdění máme za sebou, byla to mega zábava tady v bikeparku s klukama. Já strašně musím ocenit jak Fildu, tak Kubu za to. Yes. Jací jsou to super rideři a hlavně i super kluci. Borci, fandíme vám, bomba, děkujeme, že jste s náma sedali do tohohle videa. Já bych vypíchl to, že kluci to mají opravdu vydřený, protože jak my víme pod naším dohledem taky v Bike Academy, tak na ně mrknem vždycky občas. Rozhodně jsou to jedni z nejaktivnějších vlastně borců, když my hodíme nějaký nácvik, nějaký video, tak hnedka posílají kontrolní video. Přesně. My to s nimi konzultujeme, takže jde vidět, že to fakt vydřený, jak říkáš. Ne? A hlavně jsem chtěl říct, že super koukat, jak vlastně většinu 99% těch skoků mají jako dost na jistotu, že to není žádný jako haluzení úplně, mega. Takže mega. Velký respekt kluci. Dneska. A díky, že jsme se za váma dneska mohli jich přidat. Velký respekt a určitě se těšíme někdy v budoucnu si ježdění zopakujeme. Strašný obdiv jde taky k tátovi Marťasovi, který je tamhle za kamerou za to, že kluky podporuje. Pokud máte sportovně laděný děcka, určitě podporujte. To je fakt věc, která jim dá do života úplně nejvíc. Přesně. A pokud se vám líbí to, co děláme, tak nám dejte like, koment a odběr a těšte se na další video, protože my jedeme dál!